Ahoj, my vás vítáme u nového videa. Tentokrát tady mám s sebou i sebou si přinesla svoji ségru Nikču. Protože, jak už víte z názvu, tak dnešní díl je o vegetariánství. A koho jiného si povolat než dvouletýho? Už jsi dvouletý vegetarián? Tak rok a půl. No zase nepřeháníme. Kdybych viděla, že tady rok a půl, tak si tě asi nepozvu. My jsme si říkali, že by mohlo být zajímavý tohle video natočit a trošku vás jako do toho vegetariánství víc uvést. A tím ale netvrdím, že vás budeme přesvědčovat, abyste byli vegetariáni. Ale spíš si jako shrnout, co to vůbec dělá s tím tělem, jak se třeba cítíte, jak se maso dá nahradit, co k tomu je vůbec zapotřebí, abyste jakoby vegetarián mohli být, což zní divně, protože si řeknete jasně jenom vysadím maso. Ale jak si řekneme během tohohle toho videa, tak to není jenom o tom. Já jsem na tohle téma už natáčela podcast. A dle reakcí jsem usoudila, že asi vás to téma poměrně zajímalo, nebo že to mělo docela hezký ohlasy. Protože to nebylo o tom vás přesvědčit, abyste byli vegetariánama. Ale možná vás spíš donutit se trošku víc zamyslet nad tím, jestli by nebylo dobré to maso aspoň částečně omezit. My jsme viděli nedávno, My jsme viděli nedávno s Martinem film na, myslím, že je na Netflixu, který se jmenuje Game Changers. Mm-hmm. To jsem viděla taky, vy? Na Netflixu je. Na Netflixu je. A já musím říct, že docela jako to v nás s Martinem vyvolalo takový pocit, co jsme si řekli, fakt to maso chceme jako omezit víc než doposud. Protože my jsme jako, nebo minimálně já jsem nikdy nebyla nějaký extrémní masožravec. Ale tímhletím dokumentem nám došlo, že vlastně je spousta jiných surovin, jak ty látky můžete nahradit a že vlastně je fakt dobrý si najít ty jiné cesty a jíst víc zeleninu a že těch receptů, který vy můžete využít, je spousta. A fakt ten dokument doporučuju. Spousta lidí říká, že je jako přehnaný, ale já si myslím, že pokud trošku zdravě přemýšlíte, tak se v tom nedete sami to svoje a nějak jakoby se od toho můžete odrazit. Tak to je takovej tip jenom za mě. Je to fakt hezky natočený, takže si myslím, že vás to bude i bavit, že to není jako jenom dokument nějaký takový vegetarián. A je tam Arnold Schwarzenegger. No tak to už stojí za to, já to budu podívat. Tak, já jsem si říkala, že bychom mohli začít tím. Co si myslíš o tom, že mě přijde, jako vegetariánství je takový trend, že jako každý hrozně hlásá, jo, já jsem vegetarián, ale že nevím, jestli se třeba s tím jako úplně statožňu, nebo proč jsi se rozhodla, že budeš vegetarián? No, mě upřímně na to navedla mě asi přítel, který už je asi 8 let vegetarián, ale já... To jsi měla pozvat jeho. Díky tomu, že vlastně přítel je vegetarián, tak jsem se naučila žít bez masa a jíst bez masa v podstatě a zjistila jsem, že mi to vůbec nechybí. A naopak, že se cítím líp. A potom, když jsem si v podstatě i zjišťovala různé informace, tak jsem došla k závěru, že vlastně to maso já nepotřebuju a... Těch důvodů tam bylo několik, nebylo to jenom třeba morální, že bych nechtěla zabíjet zvířata, což samozřejmě nechci, ale bylo jich tam víc, ať už je to třeba kvalita masa, ať už jsou to ty velkochovy většině probíraný a tak dále, takže už je to nebylo jenom kvůli tomu, že bych najednou se rozhodla, že nechci jako zabíjet zvířátka, ale těch podnětů tam bylo víc. A ty jsi někdy vegetarián nebo vegan? No, ani jednou, v podstatě zatím, protože občas jednou za čas si dám rybu. To jako se přiznám, že to jsem ještě úplně nevěděla. Já jsem si myslela, že ryba patří, jako že jsi vegetarián, že ryba jako... Říká se tomu pasterián. Pasterián. Jo, máš pravdu, pasterián. A to jsou ty, co jedí vlastně ryby, jakoby, a jakkoliv nejedí mas. Ale říkám, je to opravdu jednou za čas. Ne? Ale já si myslím, že ta ryba jako je fakt důležitá, protože se to má jod a jako nahradíš tam... Uh-huh. Je to teda blbý to takhle říct, ale já jsem do toho nikdy ty ryby, do toho jako vegetariánství nepočítala, že to... A přitom je to taky jako živej tvor, je to zvíře, ale nějak prostě... Ryba je kámoš, než rádu. Ryba je taky kámoš. To je taky zajímavý, takže a vegan tak jaký je rozdíl? Tak nemáš zase. A Nikčo, a jaký je rozdíl mezi vegetariánstvím a veganstvím? No tak vegetariáni nejedí maso, ale a vegani nejedí ani nic, co je živočišního původu. Takže ať už je to mlíko, vejce, zkrátka všechno, co nám ty zvířátka, tak já nějak jako dávají. Představit, co jedí. No, jako, tak zase tu rostlinnou stravu, no a když se podíváš na to, co v podstatě já třeba, nebo když si já uvědomím, co jíme, k obědu nebo k večeři, tak ono jako zase, myslím si, když už se někdo dá na tu cestu, je to určitě složitější, protože přece jenom sýry a různý mléční výrobky bohužel ještě jako tvoří dost velkou část naší stravy a ještě ke všemu jsou plný bílkovin, ke kterým se asi dostaneme. Ale asi jako dá se to i to. Tak oni i různý jogurty a sýry dělají už jako veganský, ne? Že tam nepoužívají ty taky. Zase tam je to pak takový spekulativní, že ve všech těchhle z těch věcech je soja,
i ta soja, to je taková spekulativně, jestli je dobrá nebo není. No, protože někdo říká, že třeba není až tak úplně dobrá, není až tak úplně dobrý, jíst jako ve velkém množství. Mm-hmm. Můžeš si jí dát, no jasně, jíš jí v pohodě, je to, je taky plná bílkovin, ale četla jsem nějaké prostě články a studie, které se říkali, že jako ta soja ve velkém množství úplně tak dobrá není. Takže třeba, ale takže třeba místo sojového mlíka, to první, co mě napadá, protože moc síry neřeším, tak je lepší si třeba dát mandlový, já nevím, rýžový. Ono je to všechno jako nejlepší, když si třeba člověk udělá rostlinný mlíko doma. To třeba taky pro vás už jako chystám pro vás článek a video, kde vám to vysvětlím. Ale určitě lepší, jako občas sojový mlíko dobrý, ale asi radši bych sáhla po domácím mandlovým, který je na přípravu, úplně to máte hned. Já jsem teda mandlový taky dělala a musím říct, že já už bych ho nedělala. A to se podívám, že za prvý ty mandle jsou strašně drahý. Pak z toho máte jako ten litr a půl, který většinou se spotřeba do 3 dnů a zrovna tomu jsem jediná, která to tady pije. Tak jako, mně se to upřímně úplně jako nevyplatilo, ale třeba bych ráda zkusila to makový. Musíš mít dobrý zdroje na ty suroviny. Ono existuje pár krámků šikovných i v centru Prahy, kde ty oříšky, kde všechny možný jsou. Ve Spálené ulici například. Já vás provedu. Tak ty to asi zmíníš pak v tom svém videu. Já to no. Super. Jak už jsem říkala, tak my vás tady úplně nebudeme navadit na to, abyste byli vegetariáni. Ačkoliv Nikča teda je vegetarián, já jsem to maso hodně omezila. Jako když si s Martěm dáme maso, tak musím říct, že vybíráme jedině kvalitní. Máme ho třeba jednou za měsíc, kdy koupíme v naše maso, že víme prostě, co to je jako za maso, odkud pochází. Mně se jenom mě tě beruši, mě se hrozně líbí ty řeznictví bu nebo mu. To mi přijde hrozně jako... Jo, to jsem asi viděla. To mi přijde strašný. Bu. Bu. Tam už žádná kráva nebučí, že jo? Tak možná, že po tomhle videu budete vegetariáni, Nikče vás o tom přesvědčí. A mě by spíš zajímalo, jaký to je, když fakt jako přijdete na tu vegetariánskou stravu 100%. Můžeš nějak říct jako začátky, třeba jsi si cítila, že máš chutě jít na to číze? Jako začátky se přiznám, že před přítelem jsem občas zatajila, že jsem si šla na to cheeseburger, že když jsem o tom nebyla jako přesvědčená. To já jsem jedla maso taky dost a milovala jsem různý klobásky a přítel mi to může říct. A pak říct, co tě ale jako přesvědčilo. A milovala jsem třeba ambienty, ježišmarja. Maso, to jako bylo skvělý, ale upřímně fakt časem, já teď na to nemám chuť vůbec. Jako, je pravda, že zrovna především jsem vzpomínala na tátovo kuře a bažat. Ne, to je na jindy příběh, ale jinak na to chuť vůbec nemám. Ta strava se dá tak nahradit, že to člověku ani nechybí a teď už zatím vidím i to zvíře, to je jedna věc, že opravdu i to maso už neberu jako produkt, ale vidím zatím to zvířátko, který nechci papat. Já třeba mám hrozný problém s ním s maso, když s ním jako já musím manipulovat, když jako vytáhnu to syrový, jak já to pak prostě nemůžu jíst, no. To jako není dobře. No a, taky. A co tě jako přesvědčilo? Ty si říkáš, že začátku nebyla úplně jistá. Díky tomu, že jsem to maso omezila v podstatě, tak jsem zjistila, že ho opravdu nepotřebuju. A jako jsem říkala, tak jsem se to tak spojila s těma věcma okolo, začala jsem se o to víc zajímat a tak nějak jsem si k tomu jako došla. Ono je strašně těžké někoho do toho přemlouvat, ani mě by asi jako přítel sám nepřemluvil jen tak prostě, hele, teď se staneš vegetariánem a teď prostě přestaneš jíst maso. Já, kdyby mi někdo řekl před rokem, tím rokem a půl, že budu takovýhle vegetarián, tak mu to ani nevěřím, protože fakt maso tvořilo velkou část mého jídelníčku, měla jsem ho ráda a člověk jako takový si k tomu musí prostě dojít sám. Ať už je to z přesvědčení nebo kvůli zdraví, to už jako je na každém. No. Jo, to s tím zdravím, to je podle mě zajímavý point, protože je hrozný paradox, nebo spíš obecně jako je strašně divně zažitý to, že my jsme zvyklí jíst maso furt. A nevím, jestli jsme jenom Češi, nechci to jakoby takhle generalizovat, ale myslím si, že my jsme experti na to, že máme k obědu maso, k večeři maso, prostě a furt jedete. Prostě není, jako jíme ho hodně. A třeba co já, když jsem chodila k výživové poradkyni, tak ta mi říkala, že například hovězí byste měli mít jenom jednou týdně, protože se dlouho zpracovává. Takže ona třeba doporučovala, že jako kuřecí třeba 2x týdně, hovězí 1 týdně, pak určitě ryby, ty tam říkala, že hodně, protože mají právě ty prospěšné látky a jeden den si dát úplně jako takovýhle bezmasy, třeba nějaký luštěniny a podobně. A mě na tom zaujalo to, že fakt to hovězí se jako zpracovává týden. A když si vezmeš, jak to lidi ale jedí prostě... No právě tam je, já jsem jinak taky psala článek, to proč jsem se stala vegetariánem, kde mám přesně ty důvody,
tak nějak vypsaný, nebo snažila jsem se tak jako hezky shrnout, abyste to, aby to lidi třeba pochopili, nebo něco si z toho vzali. Ale tam je právě třeba zajímavost, že maso se zpracovává třeba 8 hodin v tom těle, takže tedy si dáš, protože si dáš ksinený šunku, no, jasně. K obědu si dáš kuře, večer si dáš, já večer jdeš na steak a to tělo nemá absolutně žádný čas prostě si od toho odfrknout, pročistit se a furt tam máš prostě to maso. A Niky, cítíš nějaký jako změny? Potom se stala vegetariánem, tak se třeba říká, no. Nebo někdo si třeba říká, že bude vegetariánem, aby zhubnul. No, cítím změny, to musím říct, že třeba nejsem nafouklá tolik. Dřív jsem přesně měla, furt jsem měla pocit prostě nafouknutýho břicha, těžkosti, ale to třeba souvisí teď, co jsem říkala, že se to maso jako dlouho i zpracovává. To je prostě tomu tělu, přesně jako dřív jedli naše rodiče maso jednou týdně a myslím si, že, nebo rodiče, neděli. Ale myslím si, že to jako bylo naprosto v pořádku a v pondělí se dojídali zbytky, ale dneska bohužel, co jem jako můj názor je to, že je to dost o biznesu a už to není takový, že se někdo chová tu kravičku a dnešní poměry to ani jako asi nedovolují, ale je to takové všem jsou prachy. To si docela se uhodila kladivo na hřebíček. A nějaká hřebíček na hlavičku. Nevím. Protože já mám pocit, že občas, když si koupím maso v supermarketu, jako třeba kuřecí, když jsme si koupili, tak bylo úplně chuťově, fakt jako, že mi to nechutnalo, že to bylo prostě hnusný a říkala jsem si, tyjo, prostě fakt, když už to maso, tak prostě proto chceme jenom to kvalitní, aby jako jsme věděli, co jíme, no. Přesně. Protože to nebylo to dobrý, no. Přesně tak, to si myslím, že je dobrý krok, já taky nikoho jako nenavádím k tomu, to, jak už jsem řekla, to nejde nikoho hned přesvědčit, ale aspoň se snažím těm lidem, když už jim chci něco předat, tak to, že aby se vybírali opravdu kvalitní maso, nejlíp od nějakého řezníka, který ho znají, prostě vědí, že má pár kraviček, nebo... Že jsou ty zvířata hlavně zdraví, protože to není jenom kvůli tomu, že se ty zvířata mají dobře, ale že se prostě dobře budete být i vy. Protože když zvíře není zdravý, tak a vy ho sníte, tak logicky vám to jako nic moc. A zase by možná některý lidi mohli namítat, že to jako je drahý. Ale no dneska jako nemyslím si. Já to taky nemyslím. Dneska už je tolik možností. No první, já jsem akorát úplně potrhla na to od těch změn, takže nejseš tak nafouklá, máš pocit? Nejsem tak nafouknutá, určitě cítím se jako. Co to hubnutí? To hubnutí si myslím, jak, jako, tak ty, jak jsem vypadala před rokem a půl, no možná jsem byla trošku. A tak ty jsi ještě ke všemu jogím teďko, ne? Ale já si myslím, že tam vůbec nehraje roli, že byste neměli být vegetariánku o tom, že chcete schodit. Já to si myslím, že spíš nemyslím. To tělo jako ozdravíte, protože samozřejmě začnete jíst víc zeleniny a budete trošku o tom jídelníčku podle mě přemýšlet a to tam hraje podle mě tu roli. Ještě nějaký zeleniny cítíš? No, mám podle mě i víc jako energie, jsem taková víc energická. Tak to co nemůže složit, protože se nemůže Nikčo k něčemu dokopat. Nevím. To ne, ale jakože třeba i co se týče sportu, jako takový, já nevím, jestli je to tím jako životním stylem všeobecně, to je takový hrozně těžký říct, ale cítím se tak jako víc mám energie. A co třeba pleť, máš pocit, že se zlepšila? No upřímně jsem měla takový zvláštní období, ale myslím si, že to je i kvůli státnicím, kdy jsem se pak stresovala a měla jsem pupínku úplně všude, až na zadku pomalu. Ale tam je důležitý, takže nemůžu úplně říct, jestli se mi zhoršila nebo zlepšila, ale má na to podle mě dost... Má na to podle mě dost velký vliv i to, že musíte jako vegetariáni brát nějaký doplňky stravy. Protože přesně, když vám něco chybí, tak tělo to nějak ukazuje, ať už je to pleť, ať už jsou to vlasy, nechty, já nevím. Cokoliv na své pocit, že to tělo vám říká, že mi něco chybí. A proto úplně základní vitamín, který si myslím, že by měl mít v komodě každý vegetarián, je Bčko. My tady jeden máme. Je to tenhle ten B komplex, není to přímo, doporučuje se B12 pro vegetariány, ale tohle je vyloženě, tam jsou všechny vitamíny B, je to B komplex teda. A to je myslím úplně to, co by měl mít jako každý dům. My ho ještě možná řeknu trošku k těm práškům, protože my ho máme v rámci spolupráce, protože jak už možná víte z videa, kde jsem dělala fit po porodu, kde jsem doporučovala různý vitamíny, které jsou dobrý pro maminky i pro těhotný. Tak my máme spolupráci se Zdravou blondýnou s www.zdravablondina.cz. Už jsem o tom mluvila i na Instagramu, myslím, že to u mě vidíte poměrně často. A já jsem právě Míše říkala, že ségra je vegetarián a jestli by mi mohla pro ní doporučit nějaký vitamíny, protože ségra na tohle lajdá. To tady musím říct. Já byla jsem, ale už jsem si uvědomila, že je to opravdu důležité. Takže Míša mi doporučila tenhle ten B komplex, kde opravdu je právě všechno. A jak Míša říkala, tak to Bčko je fakt dobrý nahrazovat takhle těma doplňkama stravy, protože opravdu to je něco, co najdete jenom v tom mase, korta B12. Já moc nejsem nějaký specialista, ale vím, že tohle je něco, co jako vegetarián fakt musíte prostě tomu tělu dodávat. A je super, že na to stačí jen takovýhle nějaký
Přesně. Prášky a máte to, takže... To je to nejmenší. Tak, až je tady věnujete na charitu, koupím. No, hezky. No tak, ale to. To je hezký. Budete se cítit dobře, vy i někdo jiný. Ještě něco by si doporučila, že třeba jako vegetarián jako musíš? Já myslím, že úplně zákon, kromě vysazení masa. Jako se týče jako vitamínu, myslíš? No obecně, no myslíš, něco napadá, co jako... No protože jo, takhle. No co třeba, vím, že jsem slyšela, že třeba když nejíš maso, tak musíš jíst fazole, luštěniny, tyhle no, věci. No, tak to jsou ty bílkoviny, že jo? To je větší probíraný téma, ale já se přiznám, že kdybych jako začala z něčeho nic být vegetarián, tak jím asi tak špagety s kečupem, jako abych nevěděla vůbec, co mám jíst. Ale teď musím říct po tom roce, že to není tak těžký a člověk tak nějak si jako přirozeně zvykne na tu stravu a díky povídá, tomu odběhnu. Ano, výborně. A díky tomu v podstatě pak a člověk v podstatě je tak nějak donucený, ale tak jako přirozeně donucený jíst ty potraviny, ve kterých bílkoviny normálně jsou toho rostlinného původu nebo toho živočišního. Třeba v podstatě jsou u nás. Třeba spoustu bílkovin je ve vejcích, v těch mléčných výrobkách, to jsou teda ty živočišního původu, ale pak co se týče toho rostlinného původu, kde jste vegani, tak tam je určitě základ nějaká luštěnina, já třeba miluju fazole, i když pak jako ve velkém množství. A když jsi a potom jsi nadmutá, když si říká, že nemá. Jako, tak, no, pojďme do toho. Že půjdeme dál. Pak třeba důležitý jsou oříšky, v těch je taky spousta bílkovin. Semínka různý, třeba čia semínka, takový různý jako věci, ale říkám, vás to tak jako tam přirozeně navede, že já už se to dneska, ne že bych se to vyloženě hlídala, kolik mám bílkovin a kolik jich ještě potřebuji do těla dostat, ale ta strava je tak a ty to někdo budeš tohle nějak dávat taky do toho článku, nebo do určitě, toho, určitě. Kdyby si to jako shrnula jenom takhle body třeba doporučení, víš, kdo jako neví. Pracuju na tom. A já tady mám úplně jako pro inspiraci, to je teda kuchařka, která je veganská, ale já jsem jenom chtěla říct, že už je v dnešní době spoustu knížek na internetu, miliarda receptů prostě vegetariánských. A já jsem fakt nadšená z toho, jak ty jídla jsou dobrý. Já mám hrozně ráda tuhle tu kuchařku, nebo všechny tyhle kuchařky od Eli. My máme doma i teda neveganskou. Ale tam jsou tak dobrý recepty a rychlý a hlavně, prostě má třeba miluju, že tam nejsou úplně stupidní ingredience, které prostě nemáte šanci sehnat. Jakmile musím mít na nákup prostě pro jeden recept, kde bych musela obět Prahu, abych se na ty ingredience, tak tu knížku nechci. Je tady třeba úplně úžasný, jak udělat cuket s takovou křupavým lilkem, prostě s koriandrem, tak tam jsou hrozně zajímavý recepty. Nebo my hrozně rádi děláme třeba podle mé cooking diary, která dělá lilkový lazaně. Fakt je to prostě dobrý. Takže lazaně mám taky na blogu. Jo? Dělala podle mě? Já si ne, a to je taky zajímavý téma s tím jídlem, protože třeba spousta lidí, kterým řeknu, že jsem vegetarián, říká, a co jako jíš? Salát. A co jako jíš, jako trávu, nebo já ne, to je, ale fakt je to tak pestrý, že to se nemůžu ani představit, ono jenom stačí přesně jako pro inspiraci otevřít si kuchařku, jenom si projedete stránky a tak nějak už pak se to naučíte, ale to prostě automaticky a fakt ta strava je tak pestrá, že takhle pestrou stravu jsem v životě neměla, až když jsem vegetarián. Já jsem myslím, že člověk pak trošku i víc přemýšlí. Jo, my jako fakt, my hrozně rádi máme různý grillovaný, jakože si pak uděláme jenom zeleninu. A co tofu třeba? Tofu se přiznám, že až tak moc nejíme. Občas fakt jako se úplně občas. A je to taky dobrá náhrada, myslíš, nebo? No tak ono je to v podstatě, to je zase ta soja, po který jsem říkala, že tam je to tak jako spekulativní, jestli jo nebo ne, ale myslím si, že jo, ale ne v takovém množství, teda, ale tofu jako až tak moc. My jako v takové fázi nejíme. Tak já myslím, že by to asi bylo vše, a to zase není úplně mega dlouhý. A pokud by vás cokoliv zajímalo, tak pište pod video. Já myslím, že když to jedna z nás bude vědět, tak tam rádi odpovíme. Minimálně, kdyby vás třeba zajímala inspirace na různé recepty, cokoliv. Já teďka jsem dávala dohromady i mapu vegetariánských restaurací, protože jsem zjišťovala i od sledujících na Instagramu, třeba kam rádi chodí, je to teda zaměřený na Prahu momentálně, ale až to bude aktuální, uvidíme i otevřený. Tak vám ji nazdílíme nebo ji dáme do toho článku Nikčinýho a ono hodně z nich možná bude mít jako ty výdejní okýnka. Aby když jste, až budete v centru, by se mohli jenom podívat, kde třeba nějaká kolem vás vegetariánská restaurace je. Tak, no já jinak pro vás chystám různý články o tom vegetariánství, dokonce jsem se dala i na pár receptů mojich oblíbených jídel, které jsou jednoduchý, já nejsem kuchařka a jestli zvládnu já, tak to dáte každý. Takže vás chci tak nějak jako inspirovat v tomhle směru a pracujete. Přesně, když vysadíte aspoň třeba na pár dnů maso v týdnu, tak myslím, že to bude dobrý úspěch nejenom pro nás, ale hlavně pro vás a pro vaše tělo.
tak uvidíte, co si z toho vezmete. Víte, jak to je, za zkoušku nic nedáte. Pamatujete, jak já jsem měla měsíc bez cukru. Ideál. Do toho zase teďka jsem měla měsíc s cukrem, takže very needed, very needed. Tlustá. Tak jo, mý řádku vzdát. A všechny odkazy najdete v popisku videa. Ahoj. A dík. A dík.